autobusem wchod. C na prawą ruku. MV przedni klus. V pracowniku. Kruh 10 metrů. DE ustupování na holeň. ES pracovní klub. SR půl kruh 20 metrů na 3 až 4 kroky po vnitřní otě. DB ustupování na holeň. RS půl kruh 20 metrů. S přední krok. A mezi S a E obrat kolem zády. FXM od stěny ke stěně. Tak to zahlilo.